Zdravím z přírody, zase takový divočejší, ale ze starého místa, protože teďka byly velké deště, bouřky a tak dále, tak jsem se chtěl podívat, jak to vypadá tady, že máme tu chatu. A taky důvod jeden byl, že neustále se mi ptají lidi, proč s tím něco nedělám a tak dále, tak já jenom chci ukázat, co by se s tím asi tak dalo dělat. Pokusím se ukázat přístupové cesty, teda spíš cesty neexistující, pěšinky, po kterých se ubírám, postříkaný proti klišťatům, a kdybych měl mačetu, budu se prosekávat, takže já to otočím teď. Tak a tady je to, co už jsem ukazoval xkrát, zase po těch deštích, 24 hodin nepršelo, jo? Upozorňuji. 24 hodin nepršelo, prasátka, stopy jedna vedle druhý, tady jde ten potok dolů ke vsi a já sem chodím tady s tou pěšinkou v té trávě. Na druhé straně je soukromý pozemek, políčko, za, jako je tam hradba prostě taková, a tady všude je tady ta divočina a za ní, za tou divočinou, tam, jak to prosvítá, tam je močál takovej, jako by louka močál, co se táhne až semhle někam. Co je na druhé straně, budu se muset podívat, myslím si, že nevím, co tam letos vysázeli. Je tam prostě pole nebo rozmočená louka, taková mokrá. To, a tady je ten terén, kde ještě před 30 lety se dalo jet s autem. Normálním osobákem. Já jenom tady koukám, protože už slyším nějaký kroky, zase už jsem z těch prasat celý pryč, protože furt je jich tady spousty. Jo, takže tady po tom bahně by asi auto určitě žádný neprojelo. Vypadá to sice romanticky, divoce, ale stojí to za hovno, už to taky řeknu. Jo, protože je práce se sem dostat pěšky, já jsem si na to vzal gumáky, tady vidět, protože v normálních botech je to, to potom nemůžu do auta. Takže já se takhle tady přebrodím. No, tady je to něco širší, ale pořád je to pěšinka jenom. A tady ta divoká roka s tím potučkem. Je vidět, že tady jako je chozeno, co se týče zvěře. O tom žádné, ale ty mi nepomůžou. Když bych pominul finanční stránku, na kterou už bohužel dneska asi bych nedosáhl, tak dělat tady v tom terénu nějakou přístupovou cestu, aby se sem dokázal dovést nějaký materiál, protože ta chata je třeba omítnout znova, nebo aspoň částečně oklepat starou omítku, omítnout. Ten krov původní je z roku 61, jo? Tak si to spočtěte, jak je to starý. Dělal tatínek všechno. Tady z těch polí, tady ještě to soukromý pole, tady teče voda dolů, prasátka tu mají ráj, no a tady jdete a vyloupne se chata, zarostlá prostě šíleně. Měl jsem tendenci to vyřezávat dřív každý rok, jednou za rok je to málo. Jo, to prostě tak strašně zaroste rychle, protože tady je vlhko a sluníčko sem teda tak moc nejde teďka, co jsou tady ty velký stromy, už teda spoustu let to vysázel tatínek všechno, ty břízy, i ten smrk tady vzadu, tady ty břízy, tu borovici. No a takhle to tu je divoký, na druhé straně tady je ta roka dolů, tady z té strany by se nedalo nic, prostě nic. No a když bych sem se podíval tady, z té strany, tak tam vyjdu na pole, už je to asi vidět výhonky, tam je kukuřice, jo. Tam je kukuřice, já teda tam ještě radši vylezu, zase přes tuto budu muset, protože tady jsem to prosekával na jaře, nějaká pěšinka tu je, ale já tam pak vylezu radši z holí, protože to klouže. No a tady to je divočina naprosté, každý rok to vysekávat všechno,
Když si představíte, že tady bylo, když byl tatínek mladý, měla vesnice volejbalové hřiště. Já si to tu pamatuju krásně, trávníček, hradba nízká z takových jenom dřev. A tady dole, no víte sami, že ta chata prostě potřebuje opravdu radikální zásah a bohužel, jak říkám, nedá se to tady. Tady to ještě dělali ty moji příbuzní asi před 10 lety, když to sem dotáhli, ale to byli mladí chlapi, to tahali na zádech, aspoň cement a skončili stejně s tím. A tady dole je ta, ten potuček, kde byly ty prasata. A když se chodilo k vodě po schůdkách, a tady, jak ukazuju, takhle byla hráz. Tatínek udělal, tady nalevo byl rybníček, kde byly ryby, jsme tam měli, dal se tam koupat do pasu, vlézt. A potom posléze udělal hráz si tady dole. A tady byl větší rybníček, ale ten vydržel asi jenom 3 roky, protože když přijde potom takováhle voda, tak přes tuhle se to převalila, to byla nižší ta hráz, a tady tuto to zbouralo. To prostě byl šrumec hrozný. Záchod, který byl dole v Rokli, ten byl vesnice a na tamtý druhé straně, ať se to nezdá, byly záhony zeleniny. Jo. No a tam na té straně za těma stromama je teda ta louka nějaká, nevím, jestli tam je něco nasázeno, budu se tam podívat. Myslím, že to je taková divoká tráva. No. No a tady je divočina. Prostě. Já se zkusím vlast na to pole, protože nevím, jestli to je kukuřice. No, nakonec jsem vylesl nahoru. Je to nějaký, já nevím, jak se tomu říkal, vlčí bob, nebo nevím, není to kukuřice, ale prostě je to pole. Já nevím, 70 cm vysoký a tam vzadu, jak jsou vidět ty trnky a tak dále. Tam je cesta taková hrozná k lesu a tam za tím horizontem nahoře, tak v podstatě, já nevím, přes kilometr je ta vyhlídka, ta není vidět, ta moje vyhlídka. Tady ta roka se táhne k tomu lesu, ještě dál se to zatáčí a kočka mi počítá léta, nebo jak, nebo to jenom, když je to poprvé, ne. Takže tady to je království prostě divočáků a je to divočina tady. Viděl bych se, kdybych teďka nějakýho zvednul někde. Přilítla se na mě podívat. Já mu přistála na stromě vzadu. No, takhle to je celý. Ještě potom půjdu na druhou stranu se podívat na tu druhou stranu té Rokle, protože by bylo vidět, že opravdu třeba některý lidi se jako v dobrý vůli píšou, jak říkám znova, že bych s tím něco dělal, což to je ostuda nebo to, ale já s tím moc nedělám, protože jak říkám, není možnost fyzické jako dostat se sem s něčím smysluplným a o penězích nemluví ani dneska. Tatínek by plakal. To je mi líto víc než tý chaty. Je mi líto tatínka, který sice o tom už spoustu let neví, ale no, to pro něj to bylo prostě kus života tady. Pro mě svým způsobem taky. No, tady je vyloženě cítit, jsou prasata cítit, protože tam dolů chodí k vodě, tam se ani nedostanu, to je tak zarostlý, že opravdu tady třeba je pěšina vesečí. Tady vidíte lidiště.
Mne jsou tam dole zalezli, někde zalehli. Oni vylezou až vždycky na poslední chvíli. Ale smrdí to tu jako v prasečáku. Tady je žádná stopa. Další vchod do toho labirintu. Jen mi kukej. Budu to zítra potřebovat. To je ta spočítá. Už odlíte. Jedno z mála míst, kde se dá do té rokle dostat. No a takhle se to táhne, možná že to je kilometr, možná víc, nevím, tak okolo kilometru no, k tomu lesu, pořád takováhle rokel. Vidět, jak tady běhají dvířátka, něco tu praská. Tam naproti je druhá rokla neproniknutelná. Zkusím z druhé strany potom to obejít. Tak tady je druhá strana té rokle, ale ta rokle je tady toho zádu, ty stromy. Jo. Se to táhne dolů. Tady je rozmáčená louka, dole tady za těma keříkama je močál takovej. A tuto je bývalá cesta k lesu, ale tak zarostlá železní rokle taky. Je tam voda, močál v tom. A ta příroda si to prostě vzala zpátky. To byla cesta, kterou já pamatuju normálně, že se tady dalo jet autem, nebo prostě nebylo to nic velkého, ale normálně lesní cesta taková. A tady to, ten porost, ten je tady až k lesu. Tady je jediné místo, kde by se to dalo překonat, odprasat, vyšlapaný. Tady je močá dole a viděl bych tam na tu louku mokrou, a jak říkám znova, tamto vzadu ty stromy, to je ta chata někde tady v těch místech takhle, jo. Takže jak se tam dostat nějak. Je to smutný, je to tak. Všude tady cítím prasata. Prostě tady to asi v noci žije. No a já bych tak nějak jako to video chtěl ukončit. A těm, co mi psali, tak říct, že jsem rád, že měli třeba starost nebo něco, ale já jsem jim to chtěl vysvětlit, protože někdy ty příspěvky byly takový trošičku, jako, že mi z toho vinili, ale bohužel není mý moci, je to moci, nechci říct zrovna vyšší, ale prostě já se s tím nic dělat. Takže to je takový poslední video asi o té chatě, co se týče tý historie nebo toho, jak se tam dostat nebo spíš nedostat, a doufám, že ti, co si mysleli, že by s tím šlo něco dělat a měli dobré úmysly, jakým způsobem poradit, nebo tak pochopí, že to bohužel nejde. Takže se mějte hezky a dalšího dne, nashledanou.